Jmenuji se Alois a příjmením Písařík. Žurnalistou jsem a bádám, kdo tu v kraji Pardubickém výjimečně působil. Tak se na to podíváme trochu blíže, podrobněji. Oho! Za vším hledej člověka, co nám život usnadnil. Tím, že prostě tvořil, hrdinou se pro nás stal. Však jak letěl čas, upad do zapomnění. Jen na nás zavzpomínat, připomenout, že tu byl. Třeba tenhle Arthur Kraus. Nejdřív chodil do školy jako dneska my. Protože byl chytrej a chtěl vědět pořád víc, tak vyrazil do světa. A když se stal astronomem, tak se vrátil domů. Postavil pak pro nás a hlavně školní děti přímo tady v Pardubicích hvězdárnu. Arthur jenom nepracoval, taky sporty propagoval. Předvedl nám tenis, kolo závodní a jako první Pardubák zakoupil si motorku. Ale pozor, protože byl romantik, hrál jak cigán na cymbál. Arthur pořád něco kutil, vymýšlel a taky zkusil být jak ten pták a letět až do oblak. No a pak spadl přímo na zobák. A jak to bylo s oním Krausem dál? Skončil, jak si vždycky přál. Nad našimi hlavami krouží jako planeta, co má jméno jako on. Teď se podíváme na Honzu Kašpara. Od malička v rodinném hotelu si pěkně žil. Miloval techniku, pak se jí rád vyučil. Byl z něho pan inženýr. V německé Mohuči absolvoval jeden semestr vyšší automobilové školy. A když něco pochytil, tak se vrátil do Čech. Ano, ano, vědělo se, že byl pracovitý student a tak po něm sáhli Laurin i ten Klement. Potkal tady bratrance, jmenoval se Evžen Čihák. Ale oba přišli na to, že auta jsou moc při zemi a chtěli rovnou lítat. A tak všeho nechali a do Pardubic spěchali. Proč? Aby svoje letadlo na to nebe dostali. Ale moc se jim to nedařilo. Však Kašpar už chtěl lítat. Ve Francii od Messie Blériota si koupil letadlo. A Čihák, ten jiným směrem vyrazil, ale o tom bude další díl. Teď přišla Kašparova chvíle, letěl dlouhé míle, a to z Pardubic až do Prahy. A kdypak, že to bylo? Přece 13. května toho roku 1911. Tak tohle je ten bratránek letce Kašpara. Narodil se v Chorvatsku, kde měl otec na dráze důležitou práci. Rodinu potkalo velké štěstí. V loterii turecké vyhráli zlatých 300 tisíc. Proto jim nic nebránilo vrátit se do Pardubic. Jako každý chodil Evžen do školy. Studoval na obchodní akademii v Praze. Stal se účetním u Laurina a Klementa. Víc než papíry bavili ho motory. Pak se potkal s bratrancem Kašparem. Oba měli stejný sen. Vrátili se do Pardubic postavit letadlo. Nějak se to nepovedlo a tak šel každý svojí cestou. V roce 1910 s bratrem Hugonem si koupili letadlo značky Solnie. Dalo by se klidně říct, že byl Evžen Čihák pilot první třídy. Ale rozdíl tady je. On nebyl první v Pardubicích ve vzduchu, to byl Honza Kašpar. Ale pravdou je, že bratři Čihákovi sestrojili nejlepší české letadlo. Mělo jméno Rapid. Ale nepostavili jen jedno, sestrojili jich mnohem, mnohem víc. Jo, a ještě něco. A Evžen jako první Pardubák získal mezinárodní pilotní diplom. A ten Kašpar teda neměl. Pardubický rodák Vincenc Chomrák žil v tátově hostinci u Zlaté koule. Učil se pilně, neboť absolvoval dvě reálky, českou a německou. Táta si přál, aby dělal pušky, ale on sotva odložil školní tušky, vyrazil na vandr.
Snad bolely ho nohy, či obdivoval kolaře, koupil si kostitřas a slíbil, že všem ukáže. Ze Štýru přes Štýrský Hradec, Meráno, taky Benátky a Linec do Pardubic spěchal. V Norimberku za to dostal cenu a aby dostal svému jménu, tak si pro ní dojel. Nejslavnější jeho cesta byla dlouhá 1300 kilometrů. Motorismus byl jeho další vášní. Měl jako puškař obchod zvláštní. Zbraně, motorky, velocipédy a auta. A motorku si od něj koupil i slavný letec Kašpar. A když od něj Pardubáci auta koupili, tak se od něj taky řídit učili. No a když měl prodejnu, přibral ještě opravnu. A co ještě všechno? Chomrák byl a čím se taky proslavil? No, bylo toho opravdu hodně. Po létech byl z moci úřední a vinou zapomnění jeho hrob na pardubickém hřbitově zrušen. Ale vše bylo roku 2017 napraveno. Všestranně nadaný Josef Resl. Život Josefa Resla byl jako šachová partie. V Chrudimi chodil do školy, protože byl nadaný, pokračoval ve studiu. Pak studoval bombardýrskou školu na výbornou, ale měl málo tělesné zdatnosti. Tak rovnou univerzita. Pro nedostatek financí ji opustil. Nastoupil na lesnickou akademii. Vystudoval na výbornou. Dobrý tah. Byl z něho lesní, pak lesmistr a dokonce CK námořní intendant. Má hlavu plnou nápadů, tak myslí i na vodu, jak zrychlit lodní dopravu. Už dříve napadlo ho použít Archimedův šroub k pohonu lodi. Domyslel jeho tvar i kam se na lodi hodí. Heuréka! Dostal na to patent. Peníze na loď ale nemá. Pak zjevil se bohatý kupec, vše zaplatil, chyběl už jen pohon. Resl nebyl žádný hlupec, však při schánění parního stroje svůj patent prozradil. Vrátí se do Terstu, aby svou loď postavil. A je hotovo, plnou parou vpřed. Jeho loď rychle plula, ale zloději patentu byli rychlejší. Šachmat. Tahle partie má však dobrý konec. Po 10 letech od jeho smrti dostalo se Reslovi uznání. Bylo toho ještě víc, co tento génius objevil. Tak tenhle pán jmenuje se Perner. Narodil se ve mlýně nedaleko Čáslavy. Nestal se však mlynářem, protože měl jiný sen. Na vlaky koukat a slyšet je houkat. A sny se mají plnit, proto vystudoval v Praze polytechniku a pak odjel do Anglie železnici poznat a do Ruska, kde se učil železnici stavět. Konkrétně tedy do Petrohradu na řece Nevě. I roboty bylo mnoho. Jednoho dne dozorce, jenž byl pod parou, napadl Pernera, který mu za to nechal vysázet 10 ran holí, což mu tady neprošlo. A to byl důvod ten, proč byl z Ruska vyhoštěn. Ale doma má hned první úkol. Severní dráha císaře Ferdinanda. Protože se osvědčil, byl z něj vrchní inženýr. A teď úkol největší, snad vladaře potěší, dráha Olomouc Pardubice Praha. A cílem byly Drážďany. Tudy pak sem, tamhle tunel, tady nádraží a dost. Tady bude most. Zase tak jednoduché to nebylo. 20. srpna 1845 byla slavnostně dráha z Olomouce do Prahy otevřena. A kdo řídil první vlak? Perner? Ano, je to tak. Na vrcholu slávy jede náš Jandál zkontrolovat, zda je všechno, jak si přál.
aby viděl lépe, vyklonil se z vagonu. Však za chocenským tunelem byl sloupek strašně blízko vlaku. Jo, to byly časy. Dneska už jen vzpomínám na ty naše hrdiny, jak dokázali riskovat a snít. A proč? No přece proto, abychom se měli líp. A co vy? Taky chcete překvapit? No tak to je moc dobře. A nejste v tom sami. Já vám totiž držím všechny čtyři palce.